Tak milý královský dvore. Trůl s královským bohatstvím nám přinesli milí motorkáři, kteří mimo jiné přivezli i královnu Valérii. Mezi nimi Jaroslav Staruska, náš obecní zastupitel, následován Hankou Krtičkovou, dvorní dámou Sněženkového království. Pojďte se posadit, prosím, do první řady a postupně vás taky budu představovat. V roli permoníka tentokrát Bronislav Šajar v zastoupení tedy Rudy z Ostravy alias Michala Kavalčíka, nebo opačně. Ten dnes bude mimo jiné razit mince zvané Rudy, takže budete si za symbolickou 20 korunu moci nechat vyrazit, bude to tady ve stánku. Hanku Krtičkovou jsem vám představila. A na poslední chvíli také přijala dvojčata Anička a Jakub Němčekovi. Máme radost a symbolicky také v tričkách celý Miroslav Moravce z tváří právě zesnulého Mirka. Přijeli také Trubadur Václav Kovářík a Jiří Vondrák, který společně právě s Vaškem budou vzpomínat v prvnímu bloku na zesnulého Boba Frýdla. A ještě máme v zástupu královskou zahradnici Ivu Ličkovou. Žádný potlesk. To už jsem myslela. A to je tuším vše. Jak víte, je mezi námi už i Pavel Trávníček a ten dostane své slovo zhruba o půl páté. Já bych teď v krátkosti předala slovo královně Valérii, aby se s vámi přivítala i ona oficiálně, a pokud něco přidá Jirka, budeme rádi. Tak poprosím, drahou královnu. Děkuji ti, drahý snoubenče, děkuji Lence Šimurhové a děkuji vám všem, že jste přišli. Jak vidím, ke Sněženkové království jste létá. My všichni motorkáři jsou v IA kvalitě. V IA kvalitě je i můj poklad a v IA kvalitě je i příroda, která je k nám milosrdná a pánu tu konev nedrží. Takže krásné odpoledne a pojďme slavit. Dobrý den, já vám chci poděkovat, protože jste se dostavili. Já jako věčný čekatel, který může jenom sebe nevoutíčí a ličím tím procesem. Ale jinak já děkuju tady, že máme i ozbrojenou ochranu, což je poprvé, protože vždycky jsme měli jenom nějaký chlapy, to byly trapný, ale tohle to je exkluzivní, to nemá ani brambor na tom jinde na hradě. A tady máme blondýnu, takže vítejte na našem hradě. Děkujeme. Samozřejmě král a královna přímo místo. A já jenom v rychlosti skočím do historie ceny Miroslava Moravce, tak dovolte mi jednu, dvě věty, aby jsme vy třeba nově příchozí nebo přespolní, abyste trošičku byli v obraze, vlastně o co tady dneska jde a o co jde vlastně skoro už víc než 10 let. Letos tady nově, tady v tom přírodním areálu, jak už jsem říkala, u Josefova dubu a letos tady ve vzpomínkovém duchu. Všechno začalo vlastně korunováním krále a královny českého dabingu paní Valérie Zavadské a Miroslava Moravce v roce 2008. O dva roky později se konal první ročník ceny Miroslava Moravce a korunováni byli první princové, princezny a dvorní dámy a současně vzniklo také zmiňované Sněženkové království. V následujících letech se přidávali další a další členové tohoto dvora a tak královna Valérie první má nyní i svého šaška, řezníka, zahradníka, správce Sněženkového království i zmiňovaného permoníka, který stráží podzemní bohatství. Dnes budou do tohoto imaginárního království přijati také další členové, ale nejprve budeme vzpomínat na ty, kteří byli do tohoto společenství přijati a bohužel už nejsou mezi námi. A tak nám nyní dovolte zaspomínat na Trubadura Sněženkového království. Jistě víte, kdo to byl, zakřičte to na mě. Samozřejmě na Boba Frýdla, od jehož úmrtí letos uplynulo už 5 let. Přijedněla i jeho manželka, bohužel z nějakých rodinných důvodů to nezvládla, nicméně posílám jim takto nadál pozdravy a hodně sil. Nicméně v roli Trubadura Sněženkového království nahradil jeho přítel Václav Kovářík
jež tady je dnes s námi a společně s Jiřím Vondrákem, jeho blízkým přítelem, na tohoto zpěváku budeme zhruba v půl hodině vzpomínat. Snad jenom vzpomenu, že Bob Friedl byl určitě idol dívčích srdcí 60. let. Jiří Vondrák napsal knížku o Bobu Friedlovi s názvem Bob Friedl, potulný básník, kterou tady dneska za rovněž symbolických 50 korun si můžete zakoupit a vzhledem k tomu, že tady máme autora této knížky, tak ji můžete mít opatřenou i odpisem autora. To vše tady ve stánku i s dalšími upomínkovými předměty. Takže pánové, dámo, je to nyní vaše, pokud budeš, Valerie, chtít něco dodat, skočit do toho. Já musím dodat základní věc. Ano. Když jsme byli korunováni v roce 2008 spolu s Miroslavem Moravcem, tak v roce 2009 jsme pasovali první rytířku a rytíře Sněženkového království. Rytíř sedí po mé levici, je spolu mým snoupencem a rytířka nás bohužel opustila. Paní Aťka Janoušková. Ano, i na to budeme dnes vzpomínat, na vše dojde čas. Tak, pánové, předávám asi mikrofon, jeden i druhý. Jinak, než se Vašek nachystá, tak já bych zaspomínal na Boba Friedla. On, jak víte, tak on býval začátkem 70. let velikou hvězdou československé pop music, zejména pak brněnské. Potom se to všechno tak nějak zvrtlo trošičku jinak a já jsem se s ním seznámil takže někdy v roce 71-72, kdy on už byl velká hvězda, tak my jsme jako duo Bodlák, Vondrák a hrávali jako bardi a písničkáři a stala se nám taková věc, že jsme prochlastali kytaru. A prochlastali jsme kytaru den před vyprodaným vystoupením a já jsem šel po Brně, po centru Brna a potkal jsem brněnského siláka Frantu Kocourka. Já si znáte Franta Kocourek, brněnské Lam železo a velká legenda. A já jsem si mu postěžoval a říkám, Frante, je to máme za 2 hodiny vystoupení ve vysokoškoláku a chybí nám kytara. A Franta Kocourek svým nenapodobitelným způsobem říká, ty poslouchej, tak běž normálně za Bobinou Friedlovou a ona má dobrou klofnu a ona tě učí. On se říká, počkej, tak Boba Friedla, protože se byli takový pouliční bardi, že jo, a Bob Friedl v té době byl čtvrtý ve Zlatém Slavíku a tak prostě přišli na nádraží, kde on bydlel v budově Československo-sovětského přátelství a československých aerolinií ve 4. patře. Já jsem zazvonil odvážně a otevřel mě úplně nahý chlap, ale úplně nahý, jo. A zjemně byl po použití a říkal, vyjdete za Bobem asi, že je poté dál. A říká, on možná bude tam ve vaně, v koupelně. No, tak to je trošičku divný, nebyl ve vaně, seděl, tvářil se smutně a romanticky. A já jsem říkal, dobrý den, pane Friedl. A on říká, jaký je Friedl, říkaj mě Bobe, co potřebuješ? Tam si když tak vem červený, tam je bílý, tam je rum, tam je vodka. Já říkám, no to teď v této chvíli ne, a tak jsem mu řekl, jakou mám prosbu. A on říkal, jasně, já mám novou Kubolovku, od Kubly udělanou kytaru na zakázku, která tenkrát v té době stála asi 18 tisíc, což byl desatoronásobek průměrné měsíční mzdy. My jsme to vystoupení odehráli a já jsem druhý den a jsem mu to kytaru přišel vrátit a říkám, tak Bobe, tady vracím mi kytaru, neprochlastali jsme ji, vracím mi čestně. Takže tady je a on říká, jo, v pohodě. A já říkám, no a co jsou dlužnej? A on říká, víš co, až bude zapotřebí, tak to poznáš sám. Až mi bude něčeho zapotřebí, tak to poznáš sám. No a uplynulo potom několik desetiletí, tak jako takovej, jako za to vrácení, že, za to zapůjčení kytary jsem potom napsal tu knížku, kterou jsem tam viděl. Takže to je tak asi všechno. A to bylo vtipný, ne, na začátku. Takže vaše Kovařík, další kamarád. Já už teďka asi budu mluvit na tento mikrofon, zároveň si udělám takovou zkoušku. A do toho úvodu bych chtěl zaspívat jednu z písniček, které toho Boba proslavili. Je to od Charlese Aznavoura Maminka. Ta písnička skutečně obletěla celou republiku a do dneška, když ji hrajou, tak zní velice dojemně.
Já si dovolím teda ji teď tady přednést, no a potom budeme vzpomínat dál na toho Boba. Toto je písnička z dob, kdy byl ten Bob Friedl vlastně nejslavnější. Je to už víc než 20 let, co nosila mě na rukou, a já jí říkal máma, má. Pak přišly lokty rozbitý a spousta dětských nemocí, nespala vůbec po nocích a zpívala mi píseň snů. Až budeš hochu velikej, měj sílu řeka výšku hor, a lhát si nikdy nezvykej, dodnes tě slyším, jak mi zpíváš, má mámo. Stichli už ptáci ve větvích a v lampě hoří modrej líh, proč doma není máma, má. Čas jako voda utíká, jednou jí odez Bůh víkám, černej vůz a já nechápal, proč zpívat mám Ave Maria. Ztratila se má máma, já tolikrát bych jednou byl klukem, co najde zase svou mámu. Z vlasů jí voněl rozmarín a v modrých očích žádnej stín, neměla nikdy máma. Vždy měla jenom smích a v bílé skříni marcipán a taky dlouhou řadu knih, ze kterých učila mě číst. Svět má dvě tváře, hochu můj, dobrou i zlou to poznáš sám, ty rovně jako modří stůj, ať z tebe jednou radost má tvá máma. Ptáci ve větvích a v lampě hoří modrej líh, proč doma není máma, má. Já marně volám do tmy ven a noc má opět ke dní blíž, ozvěna zpátky vrací jen, prach si a v prach se obrátí. Chtěl si hrát, sníh trochu díl, tam ztratila se má máma. Já tolikrát bych jednou byl klukem, co najde zase svou mámu. Tak rád. Kde jí najít mám. Víte, já jsem s tím Bobem jezdil v období, kdy nepil. Z čehož vyplývá, že měl taky období, kdy pil.
A to s ním zase jezdil hlavně Jirka, takže my jsme ho znali, my jsme znali každý tu jednu stranu mince. No a on skutečně byl asketický v té době, kdy jsme jezdívali s ním. Já jenom si vzpomínám, a ten člověk nikdy nikomu neublížil vědomně. Akorát, že jsme jezdívali s pořadem Bob Friedl s přáteli, já jsem tam měl svoji kapelu Gajdoši, jejíž produkci jste před chvílí slyšeli, když jsme přicházeli sem, tak to byla vlastně hymna, kterou jsem složil pro Sněženkové království. A s touto kapelou jsme jezdívali s Bobem Friedlem také. No a byla doba, kdy se jeho žena rozhodla, že se odstěhují do Řecka, do země zaslíbené, protože ona odtud pocházela, jeho žena Zoja. No a jemu nezbývalo nic jiného, než aby oni nepřišel, tak prostě jí následovat. Ale měl už domluvený hraní, měl už domluvený, jak se říká muzikantský v hantýrce, kšeft. A říká, Vašku, jeďte tam, Lázně Lipová, je to všecko domluvený, je to paráda, nebojte se. Já tam sice nebudu, já pojedu do toho Řecka, ale všichni všechno vědí a budete tam přivítáni a všecko dobře dopadne, neboj se. Tak jsem se nebál. Přijeli jsme do Lázní Lipová v nadživotní velikosti plakát Bob Friedl a teď jsme tam přijeli bez něho. Takže jsme nazvali pořad Přátelé Boba Friedla. Asi 50 lidí z toho koncertního sálu odešlo, zhnuseno, a my jsme to dohráli potom teda bez něj a potom plácali, potom tleskali. Takže je taková vzpomínka na našeho přítele Bobeše. Je to zaplať pánu takový nehodně, ale úplně improvizovaný. Já jsem s tím Bobem začal hrát v době, kdy v druhé polovině 70. let se to motalo zákazama a průšvihama. Bob tenkrát neměl kapelu žádnou a měl domluvený nějaké vystoupení s orchestrem a my jsme se potkali v hospodě, která se jmenuje Venuše. A v té Venuši při několikáté lahvi vína mě Bob začal vidět několikrát, i usoudil, že by byl hodný orchestr, tak jsem s ním druhý den odjel a pak jsme hráli asi 4 roky nebo 5 roků jsme spolu hráli a bylo to teda velmi, velmi výživný. A my jsme, málo kdo ví, že Bobánek Friedl vlastně objevil, nebo byl prvním, který zahrál písně Bulata Okudžavy u nás, písničkáře, nebo že byl jeden z mála těch, který, nebo jeden z těch nejprvnějších, který hráli Simona Garfunkla, Boba Dylana, po kterým vlastně Pepa Friedl si vzal křestní jméno přes dívku. A fakt je ten, že my jsme měli jedno období, kdy Friedl měl píseň, která se jmenovala Svědomí. A tam druhá sloka začíná úplně stejně jako 17. sloka. A takže když měl Bobánek trošku natroubený, tak si na konci té 17. sloky vzpomněl na tu sloku druhou a stávalo se, že píseň Svědomí měla třeba 20 minut v konečné délce. No a my jsme si to tak jako trošku vyčítali a brblali jsme a já jsem říkal, že mám rád teda krátké, když už teda ty okužavovské vzory, tak kratí každé písně, no. Půlminutové, 40-vteřinové. Já jsem v té době víceméně na povzbuzení toho Friedla napsal několik písní, které mají, já nevím, 30, 35 vteřin, ne dohromady, každá zvlášť samozřejmě, jo. A tak já vám tady, když tak zahraju aspoň dvě z těch písniček. Tady tahle tam má výhodu v tom, že když je málo času a spěchám, tak má třeba 33 vteřin. Když je času dost, no a nespěchám, tak má tím třeba 41 vteřin, 42 vteřin. Chceš porád něco, co nemá žádná, a prý to něco ti mám dát já.
prý mě budeš chtít, jen když ti to dám. Co nemá žádná, ti mám dát já. Tak já ti dám něco, co nemá žádná. A budeš jediná, co to bude mít. Dám ti svý srdce, to nemá žádná. Dám ti svý srdce, podej mi nůž. Tak a druhou takovou kratinkou, kterou vám záruka ještě kratší, a to měl Bobánek ze všeho nejradši, možná pochopíme proč. Ten starý pán, co je tak přestárlý, ten starý pán říká, starého člověka už vůbec nic nečeká. Ten starý pán, ten starý pán je můj mladší brácha. A protože jsem si to tady tak pečlivě nachystal, protože jsem tu píseň, co jsme s Bobánkem hrávali spolu, nehrál strašně moc dlouho, tak jsem si vypsal text a dokonce si na to nasadím i náhradní oči. Oči. Jsem potulný básník a loutna má odřená, je mého umění doklad. Tak po světě boumám jen postava bez jména a zpěv je můj jediný poklad. Na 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 na. Pár údelů do strun, pár veršů lacinů, stačí mi prožití skromné. Já pro srdce žádám jen pár slov leskem a krají se solí pro mne. Na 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 na. Ale jednou, až doloukneme a zamrazí, a v mým hrdle začne to chrčet. Jako zraněný zvíře já schovám se do mlází a budu už na věky mlčet. Na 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 na. Ale zatím zde stojím a to tedy znamená, že čas je jen před dobrý přítel. Jsem potulný básník, jen postava bez jména, no a teď snad už vše o mně víte. Na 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 na. Děkuji. Tak my se teď prostřídáme, mohli jste si všimnout, že tam někde byl druhý hlas. Je to poprvé v životě, co jsem tuto písničku zpíval, a to v druhém hlase. Úžasný zážitek. Jirka Vondrák jistě ocení, že jsem jemu dělal křoví. A to je jako, my si to potom spolu vyřídíme. Cením. Tak. No a já bych teď ještě na závěr toho zpívání, on totiž Bob pocházel z Horních Bojanovic. Horní Bojanovice, v jiný kraj, Slovácko, nebo Hanácké Slovácko spíš.
a jezdíval také s Jindřichem Hovorkou a s brněnským rozhlasovým orchestrem lidových nástrojů, jehož jsem byl a jsem stále ještě solistou. Občas mě pozvou dokonce na nějaké natáčení a tak jsme zpívali písně lidové. Já si teď dovolím zaspívat jednu, protože on Bob zpíval také balady a zpíval balady o žandárech. Já bych zaspíval jednu, je to sice balada, ale nelekejte se. Ta balada má pouze 4 sloky a mně se strašně moc líbí a je to úžasná, úžasná melodie, úžasná píseň. Hej žandári, žandári, vy jste dívča zklamalí, zklamalí jste dívča, hoja, hoja, hoj, za 4 dolary, bože. Keď jste ho zklamali, domů jste ho poslali, běž děvečko domů, hoja, hoja, hoj, neříkaj nikomu, bože můj. Dívča domů běžalo, materi povedalo, mamko, mám tolary, hoja, hoja, hoj, dali mě žandári, bože můj, jak teď dali, tak dali, však zadarmo nedali, dala jsem věneček, hoja, hoja, hoj, zlatý prsteneček, bože můj. Nevím proč, ale domnívám se, že ten Bob velice rád zpíval píseň Nebudem dobrý, nebudem. On totiž, jak již jsem řekl, měl období, kdy nepil. A tak o tom aspoň chtěl zaspívat. Tak teď na závěr toho mého vstupu mě dovolte, abych pár těch horňáckých zaspíval za něj. Nebudem dobrý, nebudem. Nebudem dobrý, nebudem, až mě natáhnu na buben. Až mě natáhnu na buben. A keď mě budu bubnovat, a keď mě budu bubnovat, ještě jim budem trucovat, ještě jim budem trucovat. Naši mamička sakruju, naši mamička sakruju. A teď teda není po 23. hodině, přátelé, ale jak říkal Leoš Janáček, lidové písně by se neměly mrzačit nějakými vynechávkami. Že jsem si posral košulu, že jsem si posral košulu. Co vás, mamičko, čert bere? Co vás, mamičko, čert bere? Však sa košula opere, však sa košula opere. Vyhorela stará tura brezová, vyhorela stará tura brezová, zapálila,
zapálila, kuchárenka kňazová zapálila, zapálila, kuchárenka kňazová. Nelutujem starej turej brezovej, nelutujem starej turej brezovej, lež lutujem, kuchárenky kňazovej, lež lutujem, kuchárenky kňazovej, co sporobil Pavelenko Pavle, Pavelenko Pavle, Pavelenko Pavle. Že tě vezu svázaného v kozle, svázaného v kozle, svázaného v kozle. Ukradel jsem na Mijavě koňa, na Mijavě koňa, na Mijavě koňa. A včil mňa ty z prepadenci honia, z prepadenci honia, z prepadenci honia. Urobil jsem jaspanenky ženu, jaspanenky ženu, jaspanenky ženu. A včil mňa ty z prepadenci ženu, z prepadenci ženu, z prepadenci ženu. Tak to byl vaše Kovařík a já bych na závěr řekl ještě jednu z těch pět minut, to bude 4,5 minuty, jo, 4 3/4. Jednu z historek z té knížky, která je takovým tragikomickým nebo komicko-tragickým příběhem Boba Friedla, který byl neuvěřitelně dobrým člověkem, strašně hodným člověkem a který byl svým způsobem nepředstavitelně slušný. My jsme jednou hráli spolu po nějakým maléru, zase to nebyl žádný politický průser nebo něco, byl to prostě takový ten běžný řadový průser, který byl zapotřebí vyželit. A tak jsme přijali nabídku, která se neodmítá, nějakého výboru SSM a jeli jsme na Slovensko, na jakýsi festival a hráli jsme tam asi pro 5000 lidí. Bylo to docela příjemný, fakt je ten, že my jsme měli jednu z písní, takovou jako dabovku, kterou Friedl předzpívával a lidi zpívali po něm, jo. No a teď přišla v polovině té písně, která byla dlouhá, tak přišla řada takových dříve narozených soudruhů a soudružek a sedli si v první řadě a nejenom, že nespívali, ale bavili se mezi sebou a jo, podávali si tam různě piva tak a Bobánek Friedl se naštval a přestal hrát a říkal, prosím vás, vy tady v té první řadě, jestli vás to nebaví, tak ještě pryč, ale rušíte ostatní. A oni nereagovali, tak říká, prosím vás, vy tady nevím, co jste zač, v té první řadě běžte pryč, rušíte, otravujete, běžte tam někam. A on to neřekl tak agresivně, asi jak jsem to řekl já, nicméně soudruzi se zvedli a odešli a přišla za náma konferenciérka, dneska moderátorka, která byla bledě zelená, to byla jak tady tenhle ten stan, a říká, čo jste to porobili, větě, kdo to bol, to byli všechno soudruhovi a z ústředního výboru komunistické strany Slovenska. A to a oni mě zatvorí a já někde si cosi. Takže přiznávám, že teda oba dva jsme měli koudel u zadku a přišel za náma jeden z těch mladších soudruhů a říká, borci, je to opravdu teda průser, hrozí to teda velkou stížností a tak dál, ale já mám nápad. On tam je taky soudruh Colotka a ještě jeden z těch soudruhů takových těch hodně významných, ten Krejčí Bejbal, jak on se jmenoval. No to je jedno. On potom byl nějaký předseda vlády, taky, který podepsal ten vstup v 68. No a že večer mají někde nějaký mejdán a že jim tam máme Bilak. Jo, Bilak, já jsem zapomněl, jak se byl jmenoval, on se byl jmenoval Bilak. No a večer teda, že tam mají v takový kolibě nějaký takový soudružský posezení a že jim tam máme přijít zaspívat a že oni teda na to zapomenou a tak dále. Tak jsme tam šli, že zaspíváme a čekali jsme půl hodiny, hodinu, tak nám donesli čbánek vína, tak jsme ho vypili, čekali jsme další půl hodinu, tak nám donesli další čbánek vína. No a potom asi za 2-3 hodiny přišel tam prostě soudruh Colotka, který byl takovej, docela měl chůzi, jak ty kří Péťa, a ta ženská, co to tam celý moderovala, říká, tak soudruh Colotka tady
pán Friedel a pán Vondrák vám volačo chcú zaspievať. A on říkal, dobré sudruhovia, zaspievajte volaku vašu moravskú. A Friedel, ktorý do tej doby už pospával, tak sa probral a začal. Hej, drbačka, drbačka, čo si za robota, keď všetká dobrota vyteče z kokota. A ukázal na toho Solotku. Budete se divit, ale z toho průser nebyl absolutně žádný. Soudruh Solotka odešel dozadu někam za dějiny historické přemýšlet, co jsme tím chtěli tou písní říct. Že? A opravdu z toho průser nebyl žádný. Je to jedna z těch historik, co tam je v té knížce. Takže já vám děkuju za nás za oba dva a přeju vám krásný odpoledne. Jak rychle může utéct půl hodina, veďte? Já věřím, že jste se pobavili, mnohé jste se dozvěděli a pokud budete chtít ještě na cokoliv se dotázat, Jiří Vondrák a Václav Kovářík tady s námi ještě budou. Tady je ta zmiňovaná knížka a já budu první, kdo si ji nechá podepsat do fondu naší knihovny. Tak já bych vás, pane Vondrák, poprosila. A současně budu prosit pány, kteří donášeli tady tu truhlu s královskými poklady, protože my teď trošku z toho pokladu ubereme. My pány, kteří teď skončili své vystoupení, obdarujeme. Takže Vašku, ještě nám neutíkejte, my vám chceme ještě něco málo dát, no tak položte to, my vám ještě naložíme. Takže bychom předali královskou pálenku tlačenou tady z místních sněženek, takže sněženkovice, speciálně připravená, pajcnutá zdejšími meruňkami ze sadu Odličku. Takže zde pro vás. Nemáme více rukou, tak to musíme takto. Tak, i pro vás, pane Vondrák, ať máte další historky, třeba s Vaškem. A ještě něco sladkého. Pro změnu ještě medík, který má speciální certifikát, prosím vás, jo? Je to z daru sedlnické přírody a patronkou tohoto medu je Aťka Janoušková. Je tady vyobrazená, je tady její podpis, takže toto vlastně tady vlastní tento certifikát místní včelaři. A jeden z takový výborný medík dostane Václav a Jiří, takže prosím. A ještě taky jsme vyrobili takové speciální placky s Aťkou a Bobem. Mně se líbilo, jak pan Vondrák říkal, bobánek. Tak a to už je všechno, už to zase zavřete. Tak, prosím, děkujeme krásně. Tak, a tak, úklon na závěr. A my v našem vzpomínkovém bloku budeme pokračovat. A v tuto chvíli, tak, jestli teda, já jsem to nevnímala, ale pokud jste mi ještě nevěnoval ten autogram, tak já vás místní knihovně poprosím. Tak. A teď budeme vzpomínat na Aťku Janouškovou a začneme v takovém možná humornějším duchu. Já absolutně nevím, co naši místní připravili, protože se bude jednat o blok, kde se představí...